Máte za sebou první zápas v Kometě, jaký byl? Tak byl dobrý, výborný soupeř a i dobrý výsledek, takže jsem rád a mně osobně se zápasy myslím povedl, takže to jsem taky rád, protože jsem 6 měsíců téměř bez zápasu, takže jsem se hodně těšil. Bral jste to jako křest ohněm, bylo víc než 6 tisíc fanoušků, to se před zápasem nemohlo vědět, ale přece. Tak já už jsem tady byl sice jako divák na ty domácí zápasy, takže jsem věděl, že návštěva je veliká. Čekal jsem malinko větší na dnešní zápas a to se potvrdilo, takže na tohle to jsem moc nekoukal a musím říct, že teda během zápasu jsem to ani nevnímal, protože jsem se soustředil na svůj výkon po té době a občas teda jsem zaslech ty chorály a ty zpěvy, takže to je příjemný a toho hráče to vždycky pozbudí. Jak jste prožíval předchozích 8 zápasů Komety v přípravě? Vy jste se musel dívat, trénoval jste celou dobu, ale hrát jste nemohl. Tak to je takový nejhorší pro každého hráče po zranění. Může jakoby trénovat, ale hrát nemůže. Musí si dávat pozor na to svý zranění, takže to je takový těžký. Člověk je nervózní, víc než když hraje, je to nepříjemný. Je lepší hrát a být v tom dění. Byl jste u obou gólových okamžiků Komety. Mrzí vás trošku, že třeba jeden z toho nebyl gól, protože oba dva chyběl kousíček? Tak mohlo to tam padnout, ale moje práce je dostat puk někam do brány, na bránu a tam zase je práce útočníků s tím něco udělat a při obou akcích pracovali výborně, jak při první davy, tak při druhý Tomáš, takže skvělý. Jak se vám líbí v kabině Komety, jaký je ten tým, spoluhráči, jak s nimi vycházíte? Tak kabina je skvělá, pomohla mi už při příchodu, co jsem nevěděl, pomohli prostě kluci a vzali mě za svýho a to každému hráči pomůže, když se stane rychle členem toho týmu a v tomhle tom jako musím říct, že prošel jsem toho hodně, ale až takhle jako jednoduše, že bych zapadl všude, tak si myslím, že tady to bylo takový nejpříjemnější. Ještě chybí poslední přípravné utkání, potom už extraliga, tak vy se těšíte i na další přípravný zápas, nebo už se těšíte až na první zápas extraligy v Liberci? Tak těším se samozřejmě na extraligu, ale vím, že byť nějaký zápasy jsem odehrál, tak je důležitý si zahrát tréninkově a ty přáteláky od toho jsou, aby se nějaké věci vyzkoušely. A myslím si, že ještě je dost zapracovat na nějaké součinnosti s mým parťákem v obraně i s klukama v útoku, takže doufám, že ten zápas k tomu využijeme a do té extraligy už nastoupíme sehranější.